Dobrý den. V Jablonci nad Nisou začala realizace jedné z krajských investic. Vzniknout tu má nová výjezdová základna zdravotnické záchranné služby Libereckého kraje. Plnohodnotné záložní operační středisko záchranářů a prostor pro jejich výjezdové skupiny roste u kruhového objezdu v Jablonecké ulici Průmyslová. Pro nás to znamená, že skončí to provizorium, které doposud trvalo řádově asi 30 let. Sídlo záchranné služby bylo v areálu nemocnice a my jsme ten prostor nebyli schopni nějakým způsobem zrekonstruovat a umožnit tam lepší podmínky, takže jsme rádi, že se našlo toto místo. Samozřejmě pro nás je i pozitivní, že investorem je kraj, takže tu akci my jako město nefinancujeme. My jsme do té akce přispěli v podstatě tím pozemkem, který jsme dali k dispozici. Opravdu ty prostory, kde jsme v současné době absolutně nevyhoví, jinak co se týká našeho záznamí pro naše posádky, co se týká nedostatku a velikosti skladových prostor, ale i co se týká velikosti a vzdálenosti garáží od výjezdové základny. A právě tady to centrum je vlastně unikátní podle našeho nového standardu, že mám vlastně všecko v jednom. Výjezdová základna v Jablonci nad Nisou, včetně dispečingu, bude stát zhruba 126,5 milionů korun. 76,5 milionů je z toho stavba, tam jsme dosáhli významné úspory, protože ta byla projektována v ceně přes 96 milionů korun. I zde bude dotace z evropských fondů a to 75 milionů korun, takže Liberecký kraj dofinancuje zbytek. Variant umístění základny prý bylo hned několik. To místo se vybíralo, jako aby bylo logisticky z hlediska dojezdu, aby to, jak se říká, všude bylo stejně, aby to nebylo někde při komunikaci, kde třeba je zácpa nebo něco a ten výjezd je potom komplikovaný. Já si myslím, že město Jablonec pro nás vybralo tu nejvhodnější variantu a si myslím, z těch jednání minulosti asi i tu nejlepší pro nás. Jednak je to návaznost na blízkost zdejší nemocnice, návaznost na páteřní komunikační sítě tady v Jablonci a i co se týká operačního střediska v Liberci, tak krátká doba třeba na případnou evakuaci nebo správu sítí a podobně. Stavba by mohla být hotová už na konci příštího roku. Pravděpodobně i s vybavením, protože to se teprve bude soutěžit, myslím to vybavení dispečingu, to je samostatná technologická část. Ideální přání politiků do konce roku, smlouva teda má trošičku delší termín, takže já bych jako nepředjímal, jsme na začátku. Začínáme zakládáním, uvidíte za chvilku, se tady bude vrtat pilotová souprava, monolitická deska, pak standardní stavební práce, je to objekt zázemí a garáže, vnímejme to takhle, to není žádná složitá stavba. Pokud jde o nové výjezdové základny, těch po kraji samozřejmě vzniká víc. Stavíme novou výjezdovou základnu v Turnově, teď aktuálně a v posledních letech jsme dokončili Rokitnici nad Jizerou, Hrádek nad Nisou, nový heliport na libereckém letišti a taky rekonstrukci výjezdové základny právě u libereckého letiště a připravujeme projekty v Semilech, ve Frýdlantu a v Liberci. Teď se zaměříme na to, co se nevyhnutelně blíží. Ano, na zimu. Konkrétně na zimní údržbu. Já musím říct, že silnice LK hrásí plnou 100% připravenost, nejenom technikou, lidmi, dispečery, ale i posypovými materiály. Máme v této chvíli 24 000 tun posypových materiálů, jsou inertní posypy. Máme připraveno 34 dispečerů, 73 sypačů, 36 traktorových stradlic, 10 fréz, 2 gradery a plný stav. Můžeme prohlásit, že jsme připraveni na první a velkou zimu. Liberecký kraj v letošním roce navýšil částku na zimní údržbu. V současné době máme v rozpočtu na rok 2025 150 milionů korun. Pro zbytek letošního roku je alokovaná částka 48 milionů korun, což by mělo bez problémů stačit na pokrytí zimní údržby. Na zimní údržbu se silnice LK vybavily také novou technikou. Sypače pro Liberec a Turnov jsou pro chemickou údržbu. V létě budou zase používány se sklopkou pro opravu silnic druhých a třetích tříd. Víceúčelové traktory, které používáme na letní běžnou údržbu a zimní, jsou nejenom efektivnější, ale lépe se přestavují a můžeme i v průběhu zimy, ve chvíli, kdy to počasí tomu dovolí, zase používat k odstraňování pařezů, čištění příkopů. Stejně jako v minulém roce máme 58 okruhů, které udržujeme jak chemickým posypem, tak inertním posypem. Liberecký kraj udržuje 2054 kilometrů silnic. Novinkou je, že část posypového materiálu pochází z recyklace. Sebrané jarní smetky ze silnic se díky tomuto procesu mohou znovu využít. My jsme se pokusili naším vývojovým dvouletým programem udělat technologii, která nám pomůže vrátit zpátky ten inertní materiál, co se nám podařilo. V současné době jsme ve fázi pilotního projektu, ale už máme potvrzeno, že v podstatě 90% smetků, které sebereme ze silnic, tak jsme schopni zpětně využít. V roce 2025
2025 v projektu recyklace smetků budeme pokračovat. Chceme tento projekt rozšířit i do dalších oblastí a nadále tuto činnost rozvíjet. Doufejme ale, že si dá zima ještě chvíli na čas. Mně nezbývá, než se s vámi rozloučit. Mějte se krásně a u dalšího magazínu brzy na viděnou.